Ahoj, já jsem Marie, je mi 18 let, vlastně dneska 19, protože přesně v tenhle den mám narozeniny a právě se nacházíme v Letenských sadech. Zpívám od malička, od svých 6 let a až teprve ve 14 letech jsem se tak rozhodla, že bych chtěla dělat zpěv profesionálně a proto jsem šla studovat konzervatoř. Do svých 8 let jsem zpívala popovej zpěv a potom jsem začala tak nějak se přeorientovávat na tu klasiku. Studuju klasický zpěv na pražské konzervatoři, teďka 4. rokem a pořád mě to baví. Hudebních vzorů mám svým způsobem několik. V klasice jich je plno, v popu taky, ale asi v té popové branži mám třeba Kurta Cobaina nebo Bob Dylan, takovýhle oldies. Do Aquababes jsem šla proto, protože mě hrozně lákala zkušenost natáčet a málo komu se poštěstí dostat se do takovýhle profesionálního týmu mezi prostě samý profíky a mě hrozně lákalo prostě natočit reklamu nebo natočit nějaký videoklip a taky zároveň poznat nový lidi. Určitě mi to přinese plno nových zkušeností právě v tom natáčení, v co doufám. Nejvíc mě bavila spolupráce s holkama, protože myslím si, že jsme si jako parta sedli, že to je fajn. Nejzajímavější pro mě bylo to natáčení. Potom taky focení a celku všechno. Všechno mi přineslo nějaký nový zkušenosti. Ve volném čase chodím hrozně ráda se svým psem na procházky, proto jsme právě tady. V Letenských sadech. Mám 8měsíční bílou boxerku, německý boxer, je to Fenka a nejzajímavější na tom asi je to, že se jmenuje Moucha. Když s ní jdu na procházky a volám na ní Moucho, tak se všichni lidi otáčí a ptají se, co, je to Moucha? A říkám, jo, jo, to je Moucha. Tak když jdu s tím psem ven, tak ten longboard takhle při ruce je to super, protože já se aspoň zabavím, není to jenom prostě jenom procházka, ale já se projedu na longboardu a pes se aspoň víc vylítá a je to sranda. Ve volném čase se věnuju vlastně tomu, co i studuju, protože mě to hrozně baví. Takže vlastně zpěv, občas si zahraju něco na klavír, malování mě strašně baví, hrozně ráda si vezmu skicák, tušku, něco maluju. A taky ještě ve volném čase dělám pole dance, což je taková moje teďka nová vášeň.